Čusák, dámy a páni, vítám vás u dalšího videjka. Tak tohleto videjko bude prostě večerní videjko. Takže nechci se mi spát, tak jsem se rozhodl, že natočím konečně doma nějaký to videjko. Tak už jsem doma, začal jsem chodit konečně do školy, pospadl mi telefon. No a prostě teďko to všechno dožeru, já se budu natáčet. Koukněte se na ostatní videjka, dejte like, odběr, pardon, že jsem nahatej, protože jsem vykoupaný a všechno, no a budu spát. No a tak se dejte mi like, odběr, dislike, koukněte se na Hogiho, no a tak. A děkuju za to, že prostě mě podporujete. Už mám 5 nebo 4 odběratele, teďko nevím. No, už asi 10 videí nebo kolik. Tak snad to bude dobrý. Tak mám vás rád lidi. Pozdravujte Pedro ode mě, ať mi dá like PewDiePie, ať mi dá like Hogi, ať mi dá like Jirka Král, ať mi dá like Peťar Games, ať mi dá odběr PewDiePie, ať mi dá like Danny Ruza, ať mi dá like Tesu.cz, Niky Tučková, Jaromír Jágr, Aska Gangsta a ty, Nejfej, Tesu.cz, Jiří Pechek, Jára Velatý, no to je úplně bomba. Tak oni mi dají like, jako vždy, takže já to s váma ukončím, mějte se krásně, skládejte skládejte básně, já se poroučím a čus.